Můžeš nám říct své jméno? Řekni mi, jak daleko to je. Neříkej jim o tom e-mailu. Co myslíte? Který z těchto 4 slovíček použijeme do našich vět? Tell me the answer. Tell me the answer. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi hned, jaká je správná odpověď. Don't tell her anything. Tell me the answer. Tell why. Why? To je oč tu běží. Proč? Proč a jak použít slovíčko tell? To se dozvíme v tomhle videu. Dobrý den, hello. Já jsem lektorka Hanka a pomůžu vám zapamatovat si angličtinu. Pojďte se společně podívat, jaký věty se nám tady prozatím objevily. Dobře si na těch větách všimněte, s čím se slovíčko řekni, anglicky teda tell, s čím se to pojí. Já jsem vám to spojení tady dala do rámečku, ať to vidíte hezky přehledně. Takže řekni nám, řekni mi, neříkej jim a tak dále. Takže vidíte, že hned vedle slovíčka tell stojí komu to říkáme. Komu se to říká. A to je ta důležitá věc, kterou si z dnešního videa máme zapamatovat. Tak jako tellátko stojí vedle svojí maminky, tak slovíčko tell stojí ve větě vedle toho, komu se to říká. Základní pravidlo teda znáte, takže je čas si to natrénovat na několika větách. Než ale začneme, ještě vás musím upozornit na jednu věc. Těm malým slovíčkům v červených rámečcích se říká zájmena. My můžeme ty zájmena samozřejmě vyměnit za jména a ty věty nám budou pořád hezky fungovat. Ukážeme si to na té poslední větě číslo 6. Don't tell her anything. Neříkej jí nic. Zájmeno her klidně vymažeme a místo zájmena dosadíme jméno, třeba Mary, a vznikne nám z toho Don't tell Mary anything. Neříkej Marii nic. To nejdůležitější, co bychom o slovíčku tell měli vědět, jsme si teda řekli. Teď si to pojďme společně na 12 větách procvičit. O zájmenech jsme si už v tomhle videu něco řekli. Je ale potřeba dát pozor, aby jsme použili ten správný tvar zájmena. Se slovíčkem tell používáme takzvaný předmětný zájmena, nebo chcete-li předmětný tvar zájmen. Já jsem vám je tady vypsala, abyste při překladu netápali. Tak a jdeme na první větu. Řekni mi tu odpověď. Tell me the answer. Řekni nám své jméno. Tell us your name. Řekni Marii, jak daleko to je. Tell Mary how far it is. A u čtvrté věty se nám vedle slovíčka řekni
neobjevuje ani zájmeno, ani křestní jméno, ale podstatný jméno. Objevili se nám tam studenti. Řekni těm studentům o tom novém učiteli. Tell the students about the new teacher. Na druhém slajdu si natrénujeme záporný rozkaz. Věta číslo 5. Neříkej babičce o té nehodě. Don't tell grandma about the accident. Neříkej jí nic. Don't tell her anything. Neříkej mu tvoje heslo. Don't tell him your password. Neříkej jim o tom e-mailu. Don't tell them about the email. Na posledním slajdu si natrénujeme takovou frázi, která se vám bude hodit při cestování, kdykoliv budete potřebovat někoho požádat o radu. Budeme se ptát, můžeš mi říct, jak udělat to a to? Můžete mi říct, kde najít to a to? Při anglickém překladu se budeme držet toho vzoru, který jsem vám napsala nahoru na stránku zeleně. Takže slovosled v angličtině je vždycky můžeš ty říct mě a potom dál v té větě následuje sloveso v infinitivu. U věty číslo 9 si možná sami vybavíte, kdy jste se v cizině cítili jako mimozemšťan, protože věci, na které jste u nás běžně zvyklí, tam zkrátka fungovaly úplně jinak. Ať už šlo o umyvadlovou baterii, záchod, kávovar, výtah nebo klimatizaci. Takže se potřebujeme zeptat, můžete mi říct, jak to použít? Can you tell me how to use it? A budu ráda, když mě do komentářů pod video napíšete, jestli máte sami z vašeho cestování nějakou podobnou zkušenost. Věta číslo 10. Můžete mi říct, jak si koupit lístek na trajekt? Can you tell me how to buy a ferry ticket? Můžete mi říct, jak se dostat k letišti? Can you tell me how to get to the airport? Můžete mi říct, kde najít nějakou restauraci? Can you tell me where to find a restaurant? Mám radost, že jsme dospěli až sem. Je to známka toho, že se snažíte posouvat dál na vaší cestě s angličtinou. Jestli pro vás moje video bylo užitečné, budu ráda, pokud podpoříte vznik dalších videí jakoukoliv, ať už třeba malou částkou. Můžete si taky pořídit některý z materiálů, který na podporu vaší angličtiny vytvářím. Najdete je na stránkách www.poskládejsiangličtinu.cz. Náš čas vypršel, takže víc už vám toho dneska neřeknu. Ale budu se na vás těšit zase příště. Bye bye!